dneska do zasněženého prostředí, mírně. Nasněžilo včera o sobotě, ale led ještě není. I tak to bude chladné. Takže nám stačí vlast do vody, Franku. Tak já už jsem teda. Už jsem, jo? Můžeš. Jo, ty máš papučky a papučky. Já mám papučky, ty zase nemám, já je nenosím. No. Protože pak bych musel vysvětlovat sušení. Hele, kolik tě roku, prosím tě? Jaká je voda, Franku? Hodně. Jaká je voda? Chladnější, takže jo, než minule. A dneska asi to bude vibrovat v tom břichu. Proč, jakože je prázdné? Ne, no. Že jde cítit, jak to pomalu už tuhne. Tam to musíš prvnit, že než on nadá na sebe ty brzdy. No kvalita.